mystickou náladu, že jo, tak může použít tohle. Jinak těch zvuků existuje samozřejmě mnohem víc. Takže když budete potom někdo chodit na akustickou kytaru, tak si můžete vymyslet všechno možné. Tak. My vám teď dáme zase jednu takovou písničku, která je zase úplně trošičku jiná. A teď, prosím, poslouchejte, protože zase to bude v nějakým jiným taktu, který jsme ještě neslyšeli. Ještě blíž, ale no, ono to je těžký, no. Tohle to je šestý osminový děcka, jo? To znamená, ono to je raz, dva, tři, dva, tři v jednom taktu. Musíme vám to zahrát a zkuste si to s náma třeba takhle kliknout, jo? Takže pozor, raz, dva, tři, dva, dva, tři. Tak jedno jméno, které byste asi měli znát a slyšet, vědět, co to je. Miles Davis, to je takové, to byl trumpetista. Tak, a teď tady máme
písničku, kterou budeme už pomaličku vás se s vámi loučit, zahrajeme jednu věc, už vás necháme, protože určitě se těšíte do školy. Aha. No, to je tak. Takže, to je jedna písnička zase na kachon. Kdo by si chtěl na ten kachon zahrát? Ale ty se zhlásil už předtím, tak pojď, no. Proto jsem hlubil,